Tenisový oddíl tělovýchovné jednoty Svitavy byl obnoven v roce 2009, kdy se začala zcela od spodu, od nejmladších kategorií, budovat hráčská základna. Tehdy znovu založení tenisového oddílu napomohla rekonstrukce kurtů, uskutečněná téměř zároveň s modernizací svitavského stadionu. Velkou pomocí při zimní přípravě tenistů je sezónní zastřešení dvou kurtů. V poslední době se nejmladší členové oddílu opakovaně dostávají do hledáčku nejlepšího českého klubu. Naposledy v takovém hostování uspěl v roce 2013 Jakub Vrtěna v kategorii minitenis, což jsou hráči ve věku do 7 let. Povedl se mu nejprve na turnajích jednotlivců zvítězit na 13 turnajích. Na základě toho, že se mu povedlo vyhrát na těchto turnajích, tak dostal nabídku z tenisového oddílu TK Prostějov, kde tedy mohl hrát v roce 2013 soutěže družstev. S tímto oddílem nakonec se mu povedlo získat titul mistra republiky v kategorii minitenis, je to tedy v soutěži družstev. Mimo to ovšem svitavský tenista vyhrál zimní i letní východočeský oblastní přebor a stal se tedy v kategorii minitenis přeborníkem východních Čech. Čím to je, že se ti daří tak vyhrávat? Loni jsi vyhrál 13 turnajů? No, nevím, já si hlavně trénuju. Jak často trénuješ? Dvakrát, třikrát týdně a z toho v neděli s taťkou. Tenisový klub tělovýchovné jednoty Svitavy má v současné době 70 hráčů v mladých kategoriích. Vzhledem k teprve 5leté novodobé historii, až nyní postoupili první z nich do kategorie dorostu. Z těch nejmladších se ještě před Jakubem Vrtěnou dobře zapsal Dominik Rouchal. Dosáhl významných úspěchů, že vyhrál 17 turnajů, takže ještě o něco více než Kuba. V letošním roce v té kategorii baby tenis dostal nabídku také do Prostějova, kde by měl hrát v roce 2014 soutěže družstev. V tuhle chvíli je Prostějov vlastně nejlepším českým tenisovým klubem. Když se podíváme na výsledky, tak je mistrem republiky ve všech kategoriích od minitenisu až po dospělé. Nejvýznamnějším hráčem dospělých Prostějova je Tomáš Berdy. Žhavými želízky v ohni letošní sezony jsou další svěřenci Martina Lipenského, Honzí Kružička a Dan Drápela. V turnajích se umísťují do druhého či třetího místa a podle trenéra by se s jejich pomocí mohl klub v kategorii minitenis pokusit probojovat na mistrovství republiky. Mně osobně se s menšími dětmi pracuje velmi dobře, protože nemají problém v tom, že by se nějakým způsobem třeba z rodiči naučili techniku špatně a my jsme potom museli tady ostatní trenéři, já i ostatní trenéři jsme to tady museli potom nějakým způsobem předělávat. To znamená, že s malými dětmi se nám pracuje velmi dobře a myslím si, že i ty výsledky těch minitenistů jsou velmi dobré. Začínáme už od těch prvních hodin technikou s raketou, to znamená začínáme nějakým pinkáním, míčkem o zem, míčkem nahoru a poměrně rychle se vlastně v té kategorii baby tenis naučí hrát přes tu menší síť a dalo by se říct, do půl roku většina těch dětí je schopný si mezi sebou aspoň částečně zahrát. Jaká je ta nejspodnější věková hranice? Mám tady jednoho svěřence, který má tři a půl roku, co začínal. V těch 4 letech, pokud je dítě šikovné, tak může už začít pinkat přes síť. Každý to má prostě individuálně, někdo zvládá ty pohyby dříve, někdo prostě později. No.